Johne, vy jste byl v tolika klubech, ale nikdy jste netrénoval ani Spartu, ani Slávy. Je vám to líto zpětně? Je to takový jako dluh? Je mi to strašně líto, když jsem byl v disciplinární komisi, tak tam byl, vlastně pomož, Ondra se jmenoval. Ondra Kasík? Říkám dobře. Říkám, Ondro, mluvil jsem s Karlem Bricknerem v Olomouci a nelíbí se nám ten Stramaccioni, že má těch 40 milionů. Já to vemu s Bricknerem za 20 milionů. A on říká, že teda jo, ale tak jsem byl šťastný, přijel jsem do Olomouce a říkám Charlie Karlovi, Karle, krásný kšest jsme udělali. Jak vyhodil toho Itala, jdeme do Sparty, ty budeš hlavně asistent. A on říká, Johne, jak jsi to rozdělil, těch 20 milionů? No, každý 10. On říká, ne, já chci 15, za to vystačí 5. On by byl hlavní, že jo? Hlavní.